Tak, pomaličku se scházíme. Jeden. Dvě druhý. Jo. Takovou hromadné videokazet, který se snažím digitalizovat. Co, Vando, jedině to krása? Je, že? To je nádher. Za pár roků jsme čet bíč o ty záběry, kajíš třesu na ty záběrách. Ještě to... Jo, půjdeme na čaj, na kávě, dobré, jo, na chvilké. A... Ale to byl tvůj sen, vyjíš tu a dát se pivo, že? Zasloužená. Těžce. Počku solidárně na Milana. Se za život na to tak zvyknu. Co? Máš to v jaký zaš písnice? Je to fajn. Že mu má rodké a to... Počkej, kde to tebe špajzu šlívky. Chceš to někdo pokoštovat? Samozřejmě musí se mít zkoušky, že? Jo? A...
také. Jo, ale akorát ty roku poopravíme na 2013. Ale to se vstřebá. Tam byli jsme odhodláni, že jsme zmakli. Tak, tam bojuje Alejřeský Janu. První jezde se řítí! Je to paráda, ne? Pojďte! Tak, Terka fičí. Jo, je to krásně. Další jezdec fičí dolů. Jo, je to pěkně, že? Pojďte! Tak jo. Co, jede to? Ale já... Dobrý, já pojedu za tebou, no. Pojďte se po tým novým sněhu, jo?
Zkrátka, tu domů se jim je pojet, každý, když se jim tedy popíše dívat, jo, to nejde moc rychle. Dobrý. Teďka, vačka, mám se mě. Dobrý, jo. Tak teda se, tak jedeme asi tu cestu, ale, že? Radši to našu. Jo. A, dobrý. Dobrý, jedte další, jedte další a jedte vedle, vedle těko. Jo. A se jde šiku. Jo, jdete se jedce vedle ani, víš, mimo stopek, aby čím nechal tak rychle. Dobrý, jeď ani. Jedce jen po nové stopě, či víš, jo, pojď tak rychle. Tak já zůstu, jak podrýš, a to je volný.